Zdravím vás, Adolu, a přináším nové zprávy ohledně chystaných změn na katastru nemovitostí, včetně několika dobrých, ale i špatných zpráv týkajících se vyřízení dálkového přístupu do katastru. Právě jsme zachytili na webu katastru novou informaci, která říká, že k nasazení změn dojde o víkendu z 12. na 13. června. Od tohoto data byste tedy neměli mít možnost získat informace o vlastnících nemovitostí a o účastnících řízení bez toho, aniž byste se do i nadále bezplatného nahlížení do katastru přihlásili. O tom už jsem ale mluvil v předchozím videu z 11. května. Teď něco k praktickému vyřízení dálkového přístupu, který určitě jednoznačně doporučujeme pro všechny, kdo nechtějí přijít o komfort získávání informací z katastru. Jedna nepříjemná zpráva je, že katastru dnes v průměru zpracování žádosti o zřízení dálkového přístupu trvá skutečně těch 10 až 14 dní. Tedy pokud chcete po 13. červnu plně pracovat a neřešit několikrát denně neustálé přihlašování, měli byste si žádost podat nejpozději do konce května. A to už je za pár dní. Ta příjemnější zpráva je, že pokud máte datovou schránku, není potřeba vůbec navštívit checkpoint, jak jsem vám říkal v předchozím videu, zjistili jsme, že žádost, na kterou budete mít odkaz i tady dole pod videem nebo v článku, stačí vyplnit, uložit do počítače a pak prostřednictvím datovky odeslat přímo na ID datovky katastru nemovitostí. Takže je to velká úspora času i peněz. Také jsem vám v minulém videu říkal, že pokud nemáte vy osobně datovku a jdete na checkpoint žádost ověřit a udělat tzv. elektronickou konverzi, tak je možné, abyste výstup z této konverze poslali rovnou na katastr. To se bohužel v praxi s informací od našich uživatelů ukázalo jako neprůchodné, protože na katastr, který je orgánem veřejné moci, prý pošta není schopná takovou zprávu odeslat. Tak ještě jednou rychlý aktualizovaný návod, jak vyřídit dálkový přístup na katast nemovitostí. Rozdělme to zřízení dálkového přístupu na dva kroky. Prvním je podání žádosti, a to se liší právě podle toho, zda máte nebo nemáte datovou schránku. U firm je to povinnost datovku mít, takže tam je to mnohem jednoduší. Pokud máte datovou schránku, vyplňte potřebný formulář, uložte jej do počítače. A pak i bez tisknutí a podepisování přímo z toho počítače pošlete prostřednictvím datové schránky na datovku katastru. Tu adresu vidíte tady ve videu. Pokud nemáte datovou schránku, formulář vyplňte, vytiskněte a jděte na checkpoint. Tam ověřte podpis a buď nechte udělat elektronickou konverzi a tu si nechte uložit do úschovny checkpointu. Doma si pak dokument stáhněte a pošlete jej klasicky jako přílohu e-mailem na katastr nemovitostí. Adresa je cuzk.cz -cuzk a nebo odešlete žádost s ověřeným podpisem klasickým dopisem na adresu katastru. Adresu zde vidíte, je to Český úřad zeměměřický a katastrální, odbor zprávy dat, oddělení služeb uživatelům. Adresa je pod sídlištěm 1800 9, Praha 8 182, 11. Až vám počase přijde e-mail, dopis nebo datovka s přihlašovacím jménem, postupujte podle návodu a založte si heslo. Víc detailů najdete v případě v minulém videu, na které zde nechám odkaz. Takže nezapomeňte si podat žádost o zřízení dálkového přístupu do konce května a já vám slibuji, že již brzy zveřejním video s řešením, které vám umožní i nadále v klidu pracovat s katastrem.